Naše gymnázium založil roku 1868 biskup Jan Valerián Jirzík. Byl to vzdělaný teolog a nadšený vlastenec. Během své historie se škola stala symbolem akademického vzdělání a architektonickým klenotem Českých Budějovic. Máme i vlajku, která občas vlaje. V současné době studuje na škole více než 500 studentů ve 4letém a 8letém cyklu a vyučuje 43 učitelů. Gymnázium je všeobecné s důrazem na výuku jazyků, matematiky a přírodních věd. Škola nabízí bohatou nabídku seminářů a volitelných předmětů. Školu vystudovalo mnoho známých osobností, mimo jiné kardinál Miloslav Vlk, Jan Zahradník nebo Aleš Kotalík. Naše škola se také pyšní mnoha sportovními úspěchy, mezi které patří volejbalové vítězství celorepublikového turnaje a postup do mezinárodního finále v Portugalsku. Každoročně studenti naší školy excelují v soutěžích krajských i celostátních. Například v roce 2013 postoupil Ondřej Hlavatý do mezinárodního kola olympiády v informatice v Austrálii. V jeho šlépějích pokračoval Václav Rozhoň, který krom úspěchů v informatice navíc uspěl i v mezinárodním kole fyzikální olympiády v Bombaji. Dále provozujeme nepovinné předměty programování, keramiky, sportovních her, jazyků a mnoha dalších. Nejen, že budova školy je krásná zvenku, ale skrývá v sobě i knihovnu, posilovnu, studentské koutky, moderní venkovní hřiště, hudební zkušebnu, specializované učebny chemie, fyziky či biologie. Náš institut se pyšní širokou škálou nepovinných předmětů. Studentský smíšený pěvecký sbor Mendík každoročně navštěvuje krajany v evropských státech. Také pořádá vánoční a jarní koncerty a navštěvuje ho přes 70 studentů, vedených sbormistrní Olgou Támovou. Dále na naší škole už 22 let existuje cestovatelský klub. Soustřeďuje se především na pořádání domácích akcí a letních zahraničních expedic. Mezi nejúspěšnější každoročně patří zimní stanování na Šumavě, železný student, týdenní putování lodí, pěšky a na kolech po Česku, splouvání jihočeských řek a každoroční přechod zahraničních hor. Hory Rumunska, Slovenska, Turecka, Irska, Španělska, Albánie, Černé hory, Polska, Chorvatska, Korziky, Norska a Ukrajiny. Jo a ještě Irska, Ruska a Bulharska. Tohle všechno víme, protože tu už 6 let studujeme. A proč vůbec děláme tenhle film? Protože z toho kápnou nějaký ty korunky. Ne, máme naši školu rádi. Ale co mají na naší škole rádi ostatní? Tak Jirzíkárna mi dala hodně super přátel, dala mi vědomostní základ do života. Je to tu super, jsme jedna velká rodina a jsou tu fajn učitelé. Tak myslím, že naše škola je velmi krásná, jak zvenku, tak zevnitř. Velmi kvalitní učitelský sbor. Tvůrčí atmosféra, spolupráce se studenty a to, že je pokaždé všechno jinak. Já si myslím, že naše škola je místo plné příležitostí, odkud neodejdeš jenom s hromadou znalostí. Jako když si učitelé třeba stěžují, že na to své povolání a tak dále, na finanční hodnocení, tak si myslím, že já učím teda na velmi dobré škole a jsem rád teda, že můžu na tomhle gymnáziu učit. Zkrátka škola, která studentům i profesorům vytváří řadu možností, aby se realizovali. Tak já si myslím, že naše škola vám v určitém slova smyslu pomůže dospět. A máme krásné schody. Schody, školník a Mendík. U nás na gymnáziu se mi nejvíc líbí náš pěvecký sbor Mendík, protože má skoro 80 lidí. Na naší škole se mi líbí úplně všechno, prostě tady ráda učím. Každoročně nově příchozí prvačky. Nejlepší období mého života. Hlavně mě baví hodiny těla. Škola je super. Moc mě baví školní exkurze. Gymnázium jsem poznal i jako student, jako profesor a můžu říct, že je to nejlepší gymnázium v Budějovicích.